진호아. Meď bol.
Kláta, 9, 10, myčbol. Jenom ti potřebujeme nalít. No a vyzvedla to mě teda na stěnově? Co budu? Pěkně. Jo? To je bajný. Nevím, ani nehrávají. Ztráta 3-2. Jo? Já vás zapadám.
6-3
Thank you.
to. 3, 4, 5, 6, 3, 4. Brava, 5, 3. Gimbal.
Prvou pro Hanzelku. 11, 11. 11, 11. Dvanáct, jedenáct, limbo. Dvanáct, dvanáct, dvanáct. Ráta 13.